Ahoj lidi, dneska jsem tady trochu smutný, protože bych vám chtěla vlastně ukázat, dalo by se říct, že můj život, ale není to úplně celý. No, obzvlášť dnes. Ale zjistila jsem, že na ty vlastně bude sedět s Janou, na té moje bůh. Ale tak to jenom proto, že jsem to dovolila. Sice mě to mrzí, ale Jana je šťastná, takže někdy si říkám, proč se nezabiju. Moje rodina, ta by se mohla stýskat. Já nejsem šťastná, ale vždy budu brát na ty jako BFF a na ty, jestli se mi něco stane, prosím, nic si neudělej. Prosím. A jinak děkuji za 15 odběr. Promiňte za moje otázky.